Neustálý pohyb je základním rysem našeho druhu. Od lovců, sběračů, kupců, objevitelů, cestovatelů se z člověka zručného, vzpřímeného, moudrého nakonec vyvinul člověk dneška. Homo sapiens mobilis. Čím víc nás je, tím komplikovanější a hustší je i dopravní systém, který naráží na své limity. Co se musí změnit, aby byla mobilita udržitelná? Automatův průvodce udržitelnou mobilitou. V tomto dílu se podíváme na veřejnou dopravu v Praze. Veřejná doprava je zásadní součástí udržitelné dopravy ve městech. Spousta světových metropolí se může inspirovat systémem pražské integrované dopravy. Ten vyniká rozsahem, hustotou, pravidelnými intervaly, spoje jezdí převážně na čas a dobře na sebe navazují. Tarify jsou přehledné a za férovou cenu. Tím bychom mohli skončit, ale v Praze sice máme skvělou a cenově dostupnou síť MHD, jenže ta je dlouhodobě podfinancovaná a aktuálně se dostává na hranici svých možností. Mluví se o zdražení, ale to samo o sobě problém nevyřeší. Navíc to může mít zásadní dopad na chudší obyvatele. Přitom polovina cest v našem hlavním městě je vykonaná právě hromadnou dopravou, což je statistika, kterou nám mohou ostatní města závidět. Co dělat pro to, aby se situace zlepšila? Pražské metro přepraví ročně 400 milionů cestujících. Je rychlé, jezdí na čas a v létě se v něm člověk příjemně schladí. A když dojde na apokalypsu, poslouží jako kryt. Jenže jeho další výstavba je poměrně drahá, kvůli zvlněnému charakteru pražského reliéfu. Proto musí být jeho stanice desítky metrů pod zemí a pro kratší vzdálenosti se vždycky vyplatí tramvaj. Přitom metro nemusí jezdit jen pod zemí. V zahraničí je běžné, že po některých úsecích jezdí po povrchu, nebo dokonce nad zemí. Stojí to výrazně méně peněz a může se navíc dostat do okrajových částí a dokonce až za hranice Prahy. Pohodlně bez přestupů a vytěžování příměstských linek. Takhle funguje třeba S-Bahn v Německu, Docklands Light Railway v Londýně nebo nadzemní dráha v Chicagu. V Praze existuje celkem 143 kilometrů tramvajových tratí, kterými se ročně vydá na svou cestu 375 milionů lidí. V některých úsecích přepraví tramvaje tolik lidí, pro kolik se běžně ve světě plánuje linka metra. Navíc, aby fungovaly spolehlivě, měly by být co nejvíce odděleny od aut, ideálně vlastním pruhem, a na světelně řízených křižovatkách by před nimi měly mít přednost. V některých příměstských směrech mají tramvaje dokonce potenciál nahradit autobusy. Oproti nim mají tu výhodu, že se nemusí mačkat na silnici s auty. Říkáte si, že se vlaky pro vnitroměstskou dopravu nehodí? Opak je pravdou. Po výstavbě metra S a dalších zastávek nejenom v centru a se zkrácením intervalů se stanou SK vítanou možností, jak se rychle dostat z jednoho konce města na druhý. Více o příměstské dopravě se dozvíte v předchozím díle. Všechnu tu práci neoddřou jen kolejová vozidla. Jsou místa, na která se prostě nedostanou a na řadu přichází autobusy. Ty ale stále jezdí převážně na fosilní paliva a jsou tak ve městě zdrojem škodlivých emisí. Město má v plánu jejich postupnou elektrifikaci a využití průběžného napájení z trolejí. Velkým problémem je, že autobusy často zůstávají stát v koloně společně s auty. Řešením jsou vyhrazené pruhy, přednost na křižovatkách nebo stavba vlastních tratí, třeba na dálnici. Tento systém Bus Rapid Transit dokáže kapacitou konkurovat mnohem dražšímu metru. Funguje například v italském Janově nebo v kolumbijské Bogotě. A co přeprava vzduchem? Ne, neblouzníme po filmovém sci-fi maratonu. Máme na mysli lanovky, které jsou pro kopcovitou Prahu ideální. Můžou fungovat jako výtah mezi dvěma výškovými úrovněmi. Petřín, Mrázovka, lanovka v zoo, ale i jako kapacitní způsob MHD, který používají třeba v Rio de Janeiro, La Paz, Koblenz nebo v Londýně. Aktuálně je v plánu výstavba Bohnicko-Podbabské lanovky, která spojí oblast Davids s jedním z největších sídlišť v Praze. Vznikne tak příjemná alternativa přepravy z jednoho břehu Vltavy na druhý. Pražská MHD funguje skvěle, ale neměli bychom usnout na vavřínech.
Rezervy jsou v nedostatečném rozvoji a v provázanosti s ostatními druhy přepravy. Nejvíce spěší, aby bylo možné se na zastávku dostat co nejpohodlněji a bezpečně. A s cyklodopravou, kdyby se hodilo vybudovat u zastávek parkoviště kol nebo umožnit jejich přepravu. Podívejte se na další videa, ve kterých se dozvíte více o ostatních způsobech přepravy a jejich udržitelnosti.